Tak pánové, dajte prosím vás pozor, ty všichni. Počkejte, já si jenom toho sedlu. Protože za poslední 14 dní, to už znamená od utkání v Sokolově, se pozorujeme, tedy všichni jsme tady my dospělí, co se to na vás notáme, takhle my dospělí starší, protože jste taky dospělí, drtivá většina z vás, to jsme skoro všichni, pozorujeme, že to, co se tady děje, pánové, přerůstá všechny meze a bohužel všechny meze i slušného chování. I slušného chování. Pojďte se potřebuje musel, jestli tě nevazná nám dělat. Protože nás se o tom samozřejmě tady s klukama bavíme, neskutečným způsobem nás to sere, neskutečným způsobem nás to sere, co tady vy předvádíte, pánové. A tak potom jsme se rozhodli udělat týka, nebo já jsem se rozhodl udělat takovouhle diskuzi, budu to mít já nějaký věci svoje, pak samozřejmě kluci od toho stoupěj a potom případně zvolím, jestli vám taky dám prostor nebo ne. Dávajte prosím vás pozor. Vaše morálka, disciplína, to, co předvádíte od utkání v Sokolově, někteří z vás i od mezocyklu, někteří z vás, od vánočního mezocyklu, pánové, je na bodu nula, pánové, a je to na blití. Vaše morálka a disciplína je na blití. Drtivý většině z vás. Ty vole, co si myslíte, že jste mistři světa? Kdybyste byli mistři světa, tak jste vlastně, vole, v národňáku ve 20, ty vole. A jste, vole, bojujete o triko, jde v extralize. Všichni z vás jste hovna, protože jste ve první lize juniorů, ty vole. A chováte se, jak mistři světa. Všichni do jedno. Co si o sobě, ty vole, vy vůbec myslíte, že jste nad lidi? Začnem to tím, že se vlášník požere před zápasem. A to o tom chlastu, to není jen o vláškovi. Drtivá většina z vás vůbec nebere zřetel na to, že je o víkendu utkání. Chodíte chlentat celý víkend. Drtivá většina z vás. Vy si myslíte, že Kalašter za Chomutov jsou velkoměstá? Jdete v 11 večer na pivo a já to ve vás hodin vím. A je vám to úplně jedno, jaká je tady, jaký si zahraje zápas, ráno 9 nebo večer 6. Je vám to úplně jedno. Chodíte chletat všichni, skoro. A vrcholem byl představení pana Vláška. Takže k tomu, pánové, jak bude zjistit, že chodíte chlastat ty zápasy, pánové, normálně budu vás tady pokutovat a nechci mi povědět, abych tady, vole, zhledal nějaký ten, aby se dýchali, aby se mi tady, vole, zbýpali, jestli máte 0,2 nebo 0,7. Přece se nestížíme k těm nějakým represím a k tomu, že vás budu fůj kontrolovat po nocích, jestli chodíte chlastat nebo ne. Když je důvod něco zapít a uděláme kaminafest, já si nemám problém. V neděli vyhraje se venku, jdeme na pivo, nemám problém. A to pivo půjdu s váma, no půjdeme s váma všichni. Ale mám velký problém, když chodíte chlastat v pátek a v sobotu. To je velký problém. A jíte ti mistři, jako Jäger a Neumann a spol, si to budeš dělat kravičku cigaret, půjdeme ti. Zasraný. Maturitní blesy. Já buzerant, já jsem ten buzerant, který se povolil Kosákovi i na maturách svojí přítelkyně. To v životě neudělám. Bo naproto jsem to udělal, naposled. Respektuju váš maturák, respektuju ho. Respektuju maturák, to znamená, ty máš maturák, ty půjdeš, nikdo jede. A nechoďte za mnou, že má maturák přítelkyně, babička, vole, já nevím, brácha, segra, tak dále. Neexistuje. Nematurák, víš to až po zápase. Neexistuje. Já jsem udělal tu chybu, jestli to povolil jednomu. To v životě udělal. Pozdím příchody.
Pan Drazdík! Co máš tady mezi tady? Co ti kraje krk, aby tě nechcelo krku, vole? Co tam máš, ty kvůli? Kejblubnu, to je úplně vymazaná, ty vole! Internety, píšu to tady, říkáme si to, ty si nakladný kraniku přijdeš pozdě. My ti voláme, jak debilové, kde je pan Drazdík? Nejsi jedinej. To je pozdí ticho do kabiny. Pozdí ticho hory nalet. Vy jste takový mistři světa, takový mistři světa. 2-3 minuty pro vás není žádný čas. Místo toho, že byli napáskovaný 5 minut před tréninkem, do jednoho všichni, tak tady jste vytlemený, polostečený. Půlka z vás. Oni mistři světa mají 42 bodů a tady se zás všichni posereme. Oni jsou bokokový bozy. Pánové, jste ho úplný hovna, proč hrajete ligu juniorů a prohráváte s posledníma klatovama a tak dál, a tak dál, a tak dál. A myslíš, že tam budete tehdy, pánové, pro nás, když se budete chovat jako dospělí, jako slušní lidi, zodpovědní. Každý máme na to nárok ulítnout. To neříkám, my jsme stroje, pánové, ale vy ulítáváte každý den. Vy ulítáváte každý den, vždycky se z vás někdo vymrdá, vy kurví, že mi pijete krev. Vaše morálka a disciplína, vaše morálka. Od utkání v Sokolově, pánové, jste vyhráli v Sokolově 5-1. Promiňte, jenom díky tomu, že Pavel pochytal famózní utkání. Nebyt Pavla v té bráně, tak jsme tam prohráli 7-5. To vám garantu. Protože ten, co pochytal, to bylo neskutečný. Vytlemený před zápasem, vytlemený po rozcvice, ty vole, vytlemený během zápasu. Někteří jste nebyli schopni, pan Beral třeba, ani zastavit smích, ty vole. Další utkání, navrdá se Vlášek a už se to veze. Další věc. Neexistuje, že budeš psát mě nebo Davidovi, že se nemáš jak dostat na trénink. Neexistuje. Neexistuje! Já se taky jezdím vlakem, když jsem měl auto. Tak jsem na trénink prostě vlakem. Udělal to Zichor, který je vlakem. Protože já taky. Nenasízila! Neexistuje! Vlak máš 5 minut od internátu a tady se zajistí 7 minut. Neexistuje prostě. Protože já přidávám trénink, on přidávám, nebo David přidávám trénink a pan Dietrich si honí péro na internátě. Prostě to neexistuje. Na trénink omluvenka, umrtní list, anebo nějaká těžká nemoc. Neexistuje nic jiného. Další věc. Co ty si myslíš, že seš, ty vole? Co si o sobě myslíš? Jseš nad člověk, nad Bůh? Co si o sobě myslíš? Co to bylo včera na tréninku? Že jsem totiž v minutu. Co ti řekl pan trenér? Co máš, co jsi měl dělat? Já schodě. Co jsi dělal? Já jsem si rozbíral. Vymrdal ses na to. Já jsem si rozbíral. Vymrdal ses na to. Vymrdal ses na to! To jsi takový sráč, že nejsi schopen jako autoritu respektovat. To jsi fakt takový sráč. Ale počkej, ženy. Hoši. Mějte mě za čudáka, ale vole, úcta jako člověku, vole, jako třeba Láďa, který se o vás stará, vole, jo. A tohle to tady nebylo, ty vole, já jsem tady vedoucí u dealerky 10 let, vole. A když se řeklo, vole, nabdou si brusle a byli tady čudáci, vole, tak šli a dva to tam odnesli, vole. On se o vás stará, dávám všechno, vole, a vy máte prdeli, jdete do píči z tréninku a on pak ty brusle, vole, musí sám tahat dolů, vole, protože Kunc už je pozvaný, vole. Máte to, vole, v hlavě srovnaný, vole. Můžete mě mít za čuráka, vole, který sem přijde jednou za týden. Já vám říkám, holej, fakt, vole, tak jak to je. Normálně to fungovalo, dva vzali brusle, vole, a šli. Bez keců, vole, dva poslední, vole. A jestli je, někdo má někdy službu a že to je jinak, vole, že tady není kordina, vole, tak to přece neřeším, ne. Jsou to vaše brusle, ty, vole. On na ní nejezdí, vole. Tak se k němu chovejte tak, jak se máte chovat, vole. Jste dospělý, vole, máte ho za co máte, vole? Teď kecáme my, vole, tak
Tak máte něco, tak řekněte, vole. Co vás trápí, vole, nebo co je špatně, vole. Máte to, řekněte, vole, to je diskuze, vole, když už jsme tady všichni. Minulý týden jsem měl hráčskou schůzi v Ačku, byli tam přítomní tři lidi, Neumann, Toušek a Zicho. Mám pocit, že vy tři... Jo, tady tři tam byli. Vy jste sami vy tři byli svědkem, že jsem se za vás postavil. Já jsem se za vás postavil. A vrcholem a odměnou, že jsem se za vás postavil, byl výstup, který jsem já jsem u hokeje 36 let, od 5 let hraju hokej, jako dítě, začal jsem. Nikdy jsem to neslyšel, co vám řeknu. Nikdy jsem to neslyšel od kolegů, nikdy jsem to nezažil a tak dál. A věřím tomu, že se to nikdy nestalo a nestane. Aby mi junior řekl při zápase A týmu, že ho nebaví na záčko. Už to jsem v životě nezažil a nezažiju. No trošku jinak, pane. Řekl jsi mi to. Ne, pozor. Nedodal jsi backcheck, já jsem ti řekl, tebe to nebaví rád. Ne, a pozor, a víte, co jsem vám já řekl? Ne, ty jsi mi řekl mocné. Mocné jsi mi řekl. Ne, to jsem vám neřekl. Řekl jsi mi mocné. No, že mě to nebaví, protože už jsem měl třetí zápas, že jo? Tak už nebo, ale no. Měl jsi druhý zápas, tý zápas. Jsi se vybrdal na zápas Klatovek, ty vole! Řekl jsem, ale minulý týden jsem dělal 4 zápasy a měl jsem den volna. Tak jsem byl utáhnej, no. A co ty vole, ty jako junior, proč vítá tak zrádle, ty vole? A nemůžem zápasy říkat, že ti dělám šanci na páčku, ty už jsi se měl 4x toho zápasu, vole, měl sezóny, že by jsi se měl píčoviny, a když si já vám, když hraješ, tak mi řekneš, že to nebaví, ty vole, jdi do hajzlu, ty vole. Jsem životě nezažil. A nezažiju. Věřím tomu, že ani my, ani moji kolegové. Přijdeš na sraz, bez výstroje, do Klatov a jdeš domů a hodíš na to, že ti je blbě. Ty jsi se vybrdal ani hlavně. Přijdeš si vylit koho, sokyku na sraz. Pak si zabereš a jdeš domů. A on tam jeho 11 lidé, do Klatov. No má, jsi se na něj vybrdal. Na něj. Další věc. Pane Jäger, opět. Každý utkání vám tady říkáme, že nás je málo a že si nemůžeme dovolit během zápasu excesy, abyste nedostávali vyšší tresty. Je neuvěřitelný, že ty máš vedenou járny pěkých 60% zápasů, kde jsi dlouho marodil, a jsi suverénně, ale suverénně nejtrestanější hráč. Protože ty bydlíš zápasy, vole, na tvojí straně, vole. A nebo v kabině. A budeš mi říkal, oni mi taky říkali, že by se poprali, ty vole. Jdi do hajzlu, ty vole, s tímhletím. Jediný štěstí tvoje je, že tady je málo obránců. My tady 7 beků, tak nehraješ, ty vole. Tak co se zčernáš, ty vole. Ty víš, že už jsi se zápas odsadil, že jsi měl vyšší tresty a máš to úplně uprdele. Jedeš do Klatov, tady vám to tam říká před zápasem znova a ty se minutu do konce tvojí třetiny zase vyfauluješ. Takže ten zápas jsi vybrdal, stejně jako Neumann. Úplně stejně. Jenom si rozdílem, že si jel přijel, vole, 20 minut pozdě, vole. Takže ten se to vybral úplně. To je přesně o tom, když si o sobě myslíte, že jste nad lidi, ty vole. To je přesně o tom, o vaší morálce, jak jde o pokoře, a o tom, když si myslíte, že máte 42 bodů, že je po sezóně, ty vole. Já vám garantuju, že po sezóně není, protože hrajeme o 45 bodů. Hraje se o 45 bodů. Můžu? Povědej. My jsme měli mít ve čtvrtek předzápasový trénink. A měli jsme ho s Ačkem a ten trénink byl stavěný pro Ačko. Takže my jsme z toho tréninku vlastně měli úplný hovno a nedělali jsme přesilovky, nedělali jsme nic. Bylo to stavěný akorát pro Ačko. Takže já něco řeknu. Čemu já budu trénovat přesilovky, když ty zůstaneš doma? Je ten zápas, no. No čemu budu trénovat přesilovky? Čemu já trénovat přesilovky, když to už nemám, když pan Neumann na zápas nepřijde? Čemu ten přesilovky budu dělat?
ale obráceně poslouchej, oni přijdou trenéři na trénink, vole, má namalovaný trénink pro 15 lidí, zažil jsi to někdy? A zavlátí Dietrich, že mu nejde, vole, že se tam nejde dostat, vole. A přijde sem lidí 11, vole, co s tím chceš dělat, vole, tak vem tu tabuli a něco vymyslí během 5 minut, vole.